Já s tím náboženstvím furt bojuju, tak nějak. Tak protože tady uprostřed té Evropy my jsme v tom docela nakletý, no, v tom náboženství. Když se podíváte, u nás krajině to je samej kříž, že jo, samý utrpení. My jsme se o tom bavili posledně, já říkám, že věřím v Boha, ale nejsem příslušníkem žádný církve. Jo. Nepotřebuji jakoby na prostředníka v té komunikaci, takže tím odpadá jako inspirace náboženstvím. Jo. Já prostě komunikuju s nějakou vyšší silou a je to někdy dobrý rozhovor. No, protože třeba ty kostely a tyhle náboženské věci jsou, to jsou takové klece, že jo? Že vás uzavřou v prostoru, kde teda podle nějakého přesného pravidla musíte něco dělat a tím způsobem teda vyjadřujete svou víru, což já mám mnohem radši, když si stoupnu prostřed pole, že jo, a opravdu dám ruce nad hlavu, tak tam cítím, jak to proudí od zhora nahoru, teda z hora dolů, někdy z dola nahoru, ale prostě to proudění tam je, no. A i jsem s tím jako rád vystoval, on je strašně jako cílený, jo, ten jako spolehlivý. Je to takový ten, jak říkali Číňani, že stihl svoji dobu, jo, člověk. Jo. Ostatní jsou jako jich míří ve větru a to říkal ten, jo, Lao, co myslím, že když mu stihne svou dobu, tak ve zlatém kočáře jezdí, tak Michal je jako pro tuhle dobu jako zrozený, no, umí se v ní pohybovat a pracovité je, takže ty věci, jako který dělal, byly nový tady na písek. To už jak ty paní, co sem chodí, občas říkají, no tenhle by mi šel k té sedačce. Kdybyste tam přidal trochu víc červený, tak bych si ho vzala. Tady ne teda. Tyhle lidi vyháním, ale jako i galeristi už prostě říkají, to je moc depresivní, nemáte něco veselějšího. Asi ta zkušenost s tím trhem je taková, že tam přijde i na výstavách třeba vím, že se prodá mnohem víc jako světlejch obrazů než tmavších. Jo? Spousta lidí řekne, hele, já mám jako takhle dost starostí a ještě si dá domů černý obraz. Dokonce jednou jsem dal paní zubařce obraz, vybrala si a přišla, já nevím, tak za 3 měsíce a říkala, hele, nezlob se, já ti ho nesu. Jsem si ho doma pověsila do obejváku, pořád jsem se na něj dívala, teď jsem v tom začala vidět takový divný úkazy, jo, takový figury. Pak nám onemocněli děti, umřel pes, tak já ho radši nesu zpátky. Nerad tomu dávám názvy, tak občas dělám to, že mám kamarádku, ta má 2 malé, no tak dneska už malí nejsou, ale má 2 děti a ty vždycky přijeli před výstavou, já jsem to tady rozložil po podlaze a ty děti chodili a dávali tomu názvy. Během 1/4 hodiny měli pomenovanou celou výstavu a úplně nejlepší je, když ty, tenkrát jim bylo, já nevím, 10 a 8 let a teď řešili právě, že ten Lukášek říkal, tohle je prostě vycházející slunce a ta holčička má říká, Lukášku, to je přece vagína. A měli tyhle spory tady. A i na těch výstavách prostě ty lidi právě se baví o tom, co tam vidí. To je to pro mě nejlepší, že já mám sice na to nějaký pohled, vždycky si na to udělám názor, ale ty lidi mi to úplně překopou, že jo, začnou třeba ten obraz otáčet a říkají, ale tady
tady je vidět něco jiného, já tady vidím prostě zvíře, někdo tam vidí nějakou věc. A v tom je podle mě v té abstrakci to dobrý, že to žije pořád dál nezávisle na mě. No. To v podstatě může asi, mohl by to dělat kdokoliv. To není nic výjimečného. Já nevím, proč jsem já začal malovat, proč maluju to, co maluju, proč to nedělá někdo jiný, ale myslím si, že samozřejmě může vás srazit auto a pocit sklidické smrti vás nějakým způsobem ovlivní, pokud to přežijete. Ale mně se nic takového nestalo. Mně se v podstatě v životě nestalo nic fatálního. Spadl jsem z kola, někde jsem se ožral, že jo, 2 dny jsem o sobě nevěděl, ale to není nic fatálního. Že jo. My jsme generace, která neprožila válku, i ten socialismus už byl takový beránčík, když my jsme ho prožívali, i když i v tom konci se trápili lidi, ale nevím, prostě to přichází. A zrovna mě to navedlo k tomu, že nepíšu, neskládám muziku, ale maluju. Ale proč to tak je, to ví jenom Bůh.